Ne, on ale k němu jenom nedošel, on na mě čekal, ale nevím. Tak nevím, jestli to je, myslím, že to je odmítačka, ale nevím. Slalom jednu a jedna teď. No, tak chyba. No, já vím, no. Ke mně je to neudělá. Tady, nahoře, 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 tu, fuj! Letecký den. Tým se bohužel diskvalifikoval.